Začala kovice nastupuje Hola Schaffer, Matura Dan, Zalci, Mering, Pinker, Petrvíc. A Dan Matura pokračuje výkonu z předešlého zápasu a získává první bod pro Čelakovice. Čelakovice vedou 1-0. Na podání Schaffer. I další bod pro Čelakovice se zařídil na Matura. Čelakovičtí vedou 2-0. Na podání Schaffer. I třetí bod získává Dan Matura, Čelakovice vedou 3-0. Na podání Schaffer. Hosté získávají první bod, nyní skončil mimo dvorec a snižují na 1-3. Podává Petr Vít. A získává bod z podání, snižují hosté na 2-3. A i třetí bod získávají hosté a srovnávají stav setu na 3-3. Podává Petr Vít. No a Matura získává čtvrtý bod pro Čelakovice. Čelakovice vedou 4-3. Na podání Schaffer. A velice chytře Matura získává i pátý bod pro Čelakovice. Čelakovice jdou 5-3. Na podání Schaffer. Petr Vít do růžku snižuje na 4-5. Na podání Petr Vít. A Pinkl zblokoval Maturu, srovnává stav zápasu na 5-5. Na podání Petr Vít. No a proti tomuhle nemá nikdo šanci. Matura získává 6. bod pro Čelakovice. Čelakovice vedou 6-5. Na podání Schaffer. Petr vybuje na síti a Čelakovice získávají další bod, vedou 7-5. Na podání Schaffer. No!
A Dan Matura zablokoval Petra Víta, získává 8. bod pro Čelakovice. Čelakovice vedou 8-5. Takže hosté si berou odechový čas. My lover's got no money, he's got it on belief. My lover's got no power, he's got it on belief. My lover's got no fame, he's got it on belief. My lover's got no money, he's got it on belief. One more and more, people say one more and more, freedom and love. What is this people? One more and more. Tak na podání Radek Šafr, Čelakovice vedou 8-5. Který snižuje na 6-8. Na podání Petr Vít. Matura získává 9. bod pro Čelakovice. Čelakovice vedou 9-6. Před námi je první setbol. No a klepáka Seringa zblokoval Dan Matura. Čelakovice set vyhráli 10-6. Tak v druhém setu podává Vojta Holas. A Petr Vít kazí. Čelakovice vedou 1-0. Na podání Holas. Tak Petr Vít získává první bod pro hosty. Zrovnává stav zápasu na 1-1. Na podání Petr Vít. Tak jedna z mála chyb, kterou Dan Matura vytvořil. Hosté se ujímají vedení 2-1. Podává Petr Vít. Zápětí napravuje svoji chybu předešlou a srovnává stav zápasu na 2-2. Podává Vojta Holas. A Matura vytlouku bloky Pinkra. Čelakovice se ujímají vedení 3-2. Podává Holas. Tak Petr Vít kazí a Čelakovice skakují na rozdíl do obrů, vedou 4-2, podává Holas. Tak
který žoči obětavě, ať už Radek Šafr nebo Vojta Holasa, ale nakonec hosté získali třetí bod, snižují na 3-4. Takže tady byl teč na síti. Hosté srovnávají stav setu na 4-4. Podává Petr Vík. Matura získává pátý bod pro Čelakovice. Čelakovice vedou 5-4 nový Mýčasy. Tak podává hlas. Pinker zblokoval Maturu a srovnává stav setu na 5-5. Ale s přehledem dude. Na podání Petr Vík. I další míč získávají hosté díky Pinkerovi a ujímají se vedení 6-5. Podává Petr Vík. Tak po třetí už se to povedlo Danovi a srovnává stav zápasu na 6-6. Na podání Vojta Holas. Tehdy kvitou bloky Matury a získává 7. bod pro hosty. Hosté vedou 7-6. I další bod získávají hosté a odskakují na rozdíl z dvou bodů, vedou 8-6. Tak Čelakovice si berou oddechový čas. Ráno jsem se škůl sále jako blbec se smál, myslel si, že jo mě víš. Tak na podání Petr Vík. Vykloučené bloky Čelakovice snižují na 7-8. Ano. Tu dává hola. Každý domácí srovnávají stav zápasu na 8-8. Na podání Holas. Terry klepákem výstava 9. bod pro hosty, vedou 9-8.
podává Petr Vík. Srovnává stav zápasu na 9-9. Teď nám je poslední rozhodující míč. Podává Vojta Hlas. Ale především zase obětavý zákrok Vojty Holase, takže trojka, vítězili Celakovice 2-0. No a upravují dnešní zápas na 4-0.